Pomsta. Jsme tady s další vaší objednávkou, tentokrát hodně smutný Jirka. Jirko, ahoj. Čau, Láďo. Čau, tak povídej. No, Láďo, problém, no. Normálně jsem načapal teďka svoji holku, jak se za hospodou vykusovala s nějakým týpkem. No, to nebyly normální pusy, prosím tě, to bylo prostě normálně regulérní vykusování. No, od té doby s ní nemluvím. Ona se diví, že jí neodpovídám na SMSky a takhle, jenomže prostě s takovou holkou, která má zapotřebí se vykusovat někde s nějakým ožralou, to já vlastně nechci. Dobře, já zkusím se za tebe pomstít a vydrž mi na telefonu, jo, Jirko? Jasně. Haló, no, prosím. Dobrý den, slečno, tady Kučera, dopravní podnik města Prahy. No, Dobrý den. Potřebujete? Vy se asi divíte, že vám volám, že jo, je to tak? No, divím, no. No, jde o ten dluh, který u nás máte. Dluh, dluh. No, takhle, asi před 5 lety jste navštívila Prahu a v metru jste jela na černo. Já? V Praze, jo? No. Na černo ještě k tomu, jo? No. Dostala jste... Nějaká pravina, asi tohleto ne. Dostala... To na mě vymýšlíte. Poslouchejte mě, dostala jste tenkrát pokutu 500 korun. 500 korun? No, je to takhle. To je asi nějaký omyl, jako to se mě asi s někým pletete. Ne, poslouchejte mě, dostala jste 500 korun pokutu, vy jste je odmítla zaplatit na místě, takže jste dostala složenku, ale tu jste taky nezaplatila. No ale to je prostě nějaká hloupost, jako rozumíte mi, já o žádný pokutě nevím prostě. Rozumím, ale naši revizoři prostě museli kontrolovat údaje z vaší občanky, protože já tady mám vypsanou celou vaši adresu i číslo občanky, takže jak dlouho si ještě budete, slečno, hrát na blbou? Co prosím, co si to ke mně vůbec dovolujete, jak to se mnou mluvíte? Já si tady na žádnou blbou nehraju, v životě jsem žádnou pokutu nedostala. Jasně, jo, jasně, slečno, a teď tu pohádku o Karkulce ještě, jo? Ale já prostě nevím, jak se k vám dostali moje údaje, já už vám to tady opakovat znova nebudu. Poslouchejte mě, klid, nestratila jste občanku někdy? No, občanku, to snad ztratila aspoň jednou v životě každý, ne? No, a je to. Ale prostě to znamená, i když asi někdo jel na vás na tu občanku, tak prostě pokutu musíte zaplatit vy? Já mám pokutu platit za nějakou krávu, která jela na moji občanku, no to si ze mě děláte už na prd. Podívejte se, nesete za svůj občanský průkaz odpovědnost. Kdybyste ztrátu včas nahlásila, tak to revizoři prostě poznají. Já vám prostě žádnou pokutu platit nebudu, tak mi vlezte na záda, anebo mi poliďte prde, jo? Pomsta je sladká. No tak to ještě budeš muset vydržet, protože se budeme hádat ještě dál. Co? Kdo tam je? Haló? No tady Jirka. Cože? No a to jako tady na mě budeš volat své nějaký debilní kamarády, nebo co jako? Mě zajímá, jestli jsi tam vykusovala za tou hospodou. Tak dělej do tak to vyklop, kdo to byl? Víš, no. Jo, co, jaký víš? Dělej, vyklop to, kdo to byl? No ale počkej, Jirko, já ti to vysvětlím, to byl bratránek můj. Jo, bratránek, no to se snad za ně děláš srandu, ne? Hele, víš co, my dva jsme spolu skončili. Jirko. Jak Jirko, prosím tě, nebrč mi tady. Hele, jestli máš zapotřebí se vykusovat s nějakou hospodskou sockou, tak prosím, já ti v tom bránit nebudu. Jirko, já jsem to opila, No jasný, já. Hele, víš co, já jsem byl nebyl, že jsem s tebou vůbec kdy něco měl, nazdar. Jirko, prosím, já už ti to nikdy neudělám, prosím. Chcete se taky pomstít? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.